Tak Kuchy, máme za sebou zápas se Zápama, porážka 0-1, ale Kuky se v kabině pochválil, takže přibliž, jak jsi to viděl? Já si myslím, že Zápy jako vedoucí tým, nebo jeden z vedoucích týmů prostě této soutěže, musíme ctít jeho kvalitu, ale naši dneska ukázali, že mají srdce. A to je to, na čem chceme tady stavět. Srdce a duši, a ten jim prostě pracoval, byli jsme poctiví, bohužel ty šance, které jsme si vytvořili, jsme neproměnili a zhloupí akce, která nebyla ani vykombinovaná, prostě jenom dotlačená do brány, jsme inkasovali gól. Myslím si, že je to škoda, dneska tomu zápasu by slušila remíza a můžu být na kluky jenom hrdej. Co už ty řekla dokonce, Kopanina zachráněna, tak jak to dohrát nebo co od toho čekáš v tom závěru? To, co my naši strategii neměníme, my čekáme vlastně nebo pracujeme na tom, aby ten tým byl připravený na příští sezónu, kdy už to bude opravdu na ostro, a aby jsme zabudovali dorostence a aby ten tým prostě získal nějakou tvář, protože po těch třech letech, který tady byli a střídalo se tady prostě každých půl roku x hráčů, tak si myslím, je na čase ten tým konsolidovat, dostat, aby to mělo nějakou tvář, aby to mělo duši a hlavně, aby to mělo spojit s Kopaninou. To je pro nás momentálně nejdůležitější věc. Tak pan Jaroslav Tesař, trenér Záp, co říct našemu zápasu? No, bylo to bolestivé utkání. V první půli jsme využili některé brankové příležitosti. Dali jsme teda gól po dlouhém autu, tak svým způsobem pro nás zaplať pánbu. Pro nás to byl těžký soupeř, protože hrál bojovně, agresivně. Myslím si, že pro nás byl docela těžký terén a nejsme to zvyklí, takže nějaká kombinace byla složitější, než je třeba u nás, ale to utkání mělo spát. Snažili jsme se, aby soupeře nepouštěli do brankových příležitostí, to se nám relativně povedlo a tu jednu branku jsme dali, ostatní příležitosti jsme nevyužili, takže ten zápas skončil 1-0, ale my jsme spokojení s třema bodama, protože jsme se měli vyhrát a snažíme se uhrát to druhé místo a být první ze všech těch třech skupin na druhém místě a uvidíme, jak to všechno dopadne, takže my jsme tady ten svůj cíl splnili. Jste zvyklí dávat hodně gólů, máte po Jornech nejlepší útok v soutěži. Dneska to byl jenom jeden gól, v úzovkách jenom jeden. Byl to teda pro vás větší nervy než jindy? Tak určitě, dokonce vlastně jakákoliv střela z dálky nebo odkudkoliv, kdyby se soupeř dostal do brankové příležitosti, tak hrozilo to, že ty body ztratit můžeme. Bohužel první půl jsme některé ty brankové příležitosti nevyužili, které jsme měli. A pak si myslím, že ten konec utkání už jsme uhráli relativně v pohodě. No. Myslím si, že dneska jsme nehráli tak dobře kombinačně, nebylo to utkání pro nás herně až tak kvalitní, ale my jsme tady hráli opravdu na výsledek, takže ten se nám povedl uhrát a víceméně jsme spokojení. Tak Jirko, porážka doma s druhým manšaftem tabulky, asi to nebyla ostuda, ale asi to trošku mrzí to, že jo? Tak určitě to mrzí. Víceméně, já nevím, dali jsme to takticky celý, dotáhlo se to tak, jak jsme chtěli, ale dostali jsme takový blbý gól, nedali jsme gól a mrzí to určitě, no. Je to nepříjemný. Jste se nedostali moc do šancí nebo nějakých jako vyložených gólových, bylo to tím, že v útoku je to trošičku bezzubý, anebo tak kvalitní hrou soupeře? Tak kvalita soupeře asi určitě tam byla, druhý mančel v tabulky, měl by něco jakoby předvést, ukázat, ale bezzubý. Jako něco jsme tam měli, nějaký náznaky, ale je tam bohužel sám, potřebujeme tam, aby tam byly dva, co jsme nechtěli hrát na dva, aby to nebylo takový otevřený, aby jsme měli ten střel otevřený, tam byly tři veprostřed a by bylo těžký pro nás potom, kdyby jsme tam hráli jenom na dva, by to bylo podstatně těžší. No. Zápasy hrával jako kapitán, to byla nějaká domluva, kdyby se Blahič zranil, nebo se byl nejblíž v tu chvíli, kdy střídal? Ne, vůbec to nebyla žádná domluva, Blahič mi to dal a tak jsem to nějak dohrál. No. On domluva byla akorát to, že mě Kuchy stane na stoper, asi jsem počítal, aby Blahič nemohl. No. On už přirozeně si říkal, že to nějak bolí. Myslíš, že to dal Blahič proto, že tě tak cítí jako svýho nástupce, nebo kvůli tomu, aby si dal peníze jako zápisný, protože jsi ještě kapitán Vystráku nebyl? To nevím, ještě jsem se s ním o tom nebavil, ale tam jsou, no, jak to dal, já jsem byl nejblíž podle mě, tak to dal, že jsem byl nejblíž, on tím asi nepřemýšlel, protože už tam mám dost peněz. No. Tak Jirka Švarc po nemoci, vykřičený po zápase, zbyly ti nějaký hlasivky ještě? Jo, ještě zbyly, ještě trošku něco tam je. Jak jsi viděl ten zápas? Tak já myslím, že to byl zápas poměrně vyrovnaný, jako soupeř se snažil kombinovat, ale myslím, že jsme byli dobře takticky připravený od trenéra, že jsme mu v tomhle směru moc nedovolili, možná měli jako mírnou převahu, ale bylo to víc o bojovnosti a v té bojovnosti jsme byli lepší, takže si myslím, že by tomu zápasu asi víc slušela remíze. Tak Tomáši, porážka doma ze Zápama 0-1, co tomu říct? Škoda, favorit utkání Zápy určitě, no a my 0-1 v obranku jsme prohráli. Škoda toho inkasovaného gólu, no. Tam je v podstatě jediná šance velká, Záp a hned, nebo spíš naše chyba, no. A
padl tam gól, ten tady už jsme nestačili reagovat. Dneska jste dokázali produkovat pouze dvě střely na bránu, to je trošku smutný doma, co si měl dělat, nebo kde byl problém? Tak já si myslím samozřejmě, že Zápy samozřejmě mají svoji kvalitu a v podstatě my jsme se tam vypracovali v první půli šance. Bohouš hlavičku měl pěknou a pak střela tam byla od Jirky Háši. V podstatě možná určitě ještě nějaké další věci tam byly, nic velkého. Je potřeba proti takovým soupeři využít to, co se naskytne, protože když se nedá gol, tak moc šancí v takovém utkání prostě mít nebudeme a to se potvrdilo. No, dostali jsme blbý gol a pak už jsme to nedokázali zvrátit ani vyrovnat. Už ti šednou fousy i vlasy, je ti 38, jak se ti hraje proti mladým klukům v divizi? Děkuju, radíme, děkuju. Je to samozřejmě náročný a tak už jsem to neplánoval, ale velká marotka, takže jsem naskočil, no a tak asi stoper jediný post, který můžu odehrát při mý trénovanosti a samozřejmě potřebují kluci okolo, pořádně běhali a dvojili, trojili, což mají jasný úkol od Kuchyho. Uvidíte fanoušci Kopaniny v Ačku i příští sezónu, nebo už se zasuneš zase do Bčka zpátky? Tak já hraju v Bčku i v této sezóně a věřím tomu, že se nám podaří poskládat tým tak, aby důchodci jako já už v příští sezóně hrát nemuseli a hráli tam mladí perspektivní kluci.